Ahoj, vítejte u mého prvního videa ze hry Minecraft, no taky to like, jak můžete vidět, vlevo nahoře. A já se jmenuji Etik a je tady se mnou nějaký, nevím kde, ale nějaký šílený Fíďa. A my už to máme trochu rozehraný. Teda, ne, ty železné věci to jsme dostali na začátku. A mezi tím už jsme zabili pár creeperů a tak. Teď tady těžíme, ještě nemáme nic, ani barák. Pár, jo. Pár, tak pár, aspoň nějakých 10, no, ale to je celkem je dost, no. To není 10, to jsme zabili aspoň tak 500. No a 500, bitva u Thermopylu, no. Jo, no. Creepři versus Bobsy. No Mám si kobrstevní za tohle tohle. No já jsem jako úplný magor ve videích. Můj hlas se hrozně mění. Musím koupit nějaký sluchátka. Jsem taky, já jsem jak nějaká jako 3letá holka. No tak jsem já zněl ještě před rokem, teď zním jako nějaký 80letý dehdrovaný chlap. A jsem 3letá holka. Takže zde mám další videa. 3letá holka s 80 let s tím dětkem točí další videa. No jo no. Tak čau, 3letá holko. Nazdar dětku. No ale jinak já budu natáčet pár videí tady s Fíďou, naším dobrým kuchařem. Je kuchařem. To není Fíďovi dobroty, ale Fíďova jídla chýče, to si pamatuju. Já nejsem kuchař, já jsem vrah, nájemný. No. Já uvařím na objednávku a ty mi zaplatíš za to, že tě zabiju vlastně. A ovce byly to, našel jsem ovce, a já jsem se najíst. Cože jsi? Hele, vidím ovci. Počku vidím. Je, železo, pojď sem. Pojď sem popelnice. Počkej, jim. Pojď sem popelnice. Mám železo, to tady nemůžeš nechat. Ani. Popelnice, pojď sem. Máš tady železo. Neseš se. Já tady kopám všechno, počkej. Ježišmarja, pojď už. No já běžím. No je to vyměním za něco. Já teda hraju Ticket to Like poprvý. Quart Games Zone, co to kurva? Ne, co to pípě? No to nevím. Viděl jsem, že vždycky nějak ztratí. Vždycky. No já hledám, víš, na rozdíl od tebe, ty tam jenom tak, kdybych tam celou dobu stál, já už se to sebral, už to nemusíš brát. Už jsem to vyměnil jsem nějakou blbost. Tak já tady těžím uhlí. Tady máš tvé koule. Máš taky koule. Jo. No já tady... Počkej, dáme si dorta. Dobře, já si dám dorta. Jo, takže jsme dostali na začátku železní věci. Chleba, dort, lopatu a ještě, no tak to asi všechno. Jo, já jsem tam našel takový týpka, který tam bojoval a já jsem z něj dostal věci. Takže umřel. Teď o tobě budu myslet, že jsi nějaký hodně velký hajzl. Já upřímně. No, pardon, že tak mluvím, ale je to pravda. Ale když já jsem hajzl. Jo, no. Jsi Fíďa. Jsi Fíďa, to musím uznat. No, já jsem Fíďa, no. Já si můžu vzít cokoliv, vzít celebrity. A už tady nacházím tvoje zbytky. Já můžu říkat cokoliv, já můžu brát cokoliv, já můžu říkat cokoliv. Tak jo, tak to bych jako neslyšel. Zkusím něco? Jo, dobrý. Jsem zjistil jak to. Mezi tím dělám... Jak jsem takhle to mal. A nechci si už udělat barák? Kde sakra seš? Nahoře, čekám na tebe, už. Já jsem u moře. U moře? Jo. Víte, jak to s náma tady chodí, než... Já sním rychle. Já už jsem sněl všechny moje chleby. Ježišmarja, já jich mám ještě 11. No, já mám ještě 9, ale stejně. Čau, tady. Doufám, že nechceš plovat. Hej, přejdem to. Sejde moře, přejdem potom. Kráva, No, zabít krávu. Já půjdu normálně. Ropa, máme ropu. A tady je docela hodně. My god, hej, seber to. Já běžím pomalu. Popelnice, tady to má, seber to. Vidíš to? Tady se seber a tam dole někdo.
naprosto plný inventář, já tady všechno sbírám. Protože všechno kradu. A tam dole je ještě maso, takže mi se tady. Ježišmarja, tak Je plavu v Evropě, hurá! no, když chceš, no. Když je zabaví. Tady je zbytek sopky. To musíme... Aha, on to někdo by... To je jedno, tak to všechno stejně to rozkrádáme, protože Ale nedělej to, potom mi třeba černý kámen. to tady budou samý dislikey a to nej, potom se nedá. Jeď, prosím tě. No to je zareskovaný. A určitě i ta ropa. No to je dobře. Ne, já jsem to chtěl ukrást. No tak. Já tady máme našeho cikánka, našeho Filip, našeho Ne, ta Fidu. ropa je černá. Ne, No já jsem teda černý, uznávám, ale ty jsi černý. no tam je kina, jo, no, ale a jak To je tvůj problém. mám, Pojď, já mám tady takový krásný vykrát černý modličky. brejličky. To bych chtěl modličky. Pojď. Tom. Takže chceš být jako na ledu, nebo to No, půjdeme dál a dál. Budem chytat ryby. Rybičky. Dobře, nechceš nějakou pavučinu? Nechci No spíš zaučit. vákno. Dortí. Počkej, na tady máš loď. Dobře. Tak to bude sranda. Teď, jsme Počkej to, na mě, ne? Počkej na mě. teď mám trochu málo FPS, teď se mi to trochu mírně seká. To video se potom to. Já mám lepší skin než ty, takže se to nemůže sekat. No Teda já ty jsem se tak, tam musíš sekat. Až si pohled F5. já jsem možná udělám jiný skin, no. Jedem. Počkej, mě se to mírně seká, takže. Ale ani nevím, já tě ani nevidím. Jo, tady se Ježišmarja, já jsem tady. Tohle nechce jezdit. Já prosím tě. Já se držu vodem, vole, dole, víš. Aha. Mně to nejde. Jo, už mi to jede. Už jsem položila na vodu. Ují. Já teď ani nevím, kudy jedu. Je, tamhle, takže jedem rovně, jo, teda. Jo, brum. To chceš kola. Já jsem zvyknul na vodko, že držím pravý a ono se to nebude otáčet. No, já jsem se nějak chtěl dohodnout se svým tátou, že by natáčel World of Tanks. A to ty řek. Ne, že to je dobrý, že nechce. Jo, může to řekl do videa. Kurva, co se slez? Ty hodě. Jo. Já si si tam napíšu. Počkej na mě, já se nevypadnu z lodě. Toto, Já jsem se moc vyklonil. že to nějak nejde zastavit, ani nevím proč. Ne, mě ta loď ujíždí. Já už jedu. No dobrý, už jsem zastavil. Já nevidím, ty jsi mi ujel. Jeď pořád rovně, prosím tě. No jedu rovně, jedu po blocích. Já tě vidím, upřímně, ale. Já vidím jenom loď, tebe ne. Já jsem v té lodi, já jsem se. No, vlastně my se nevidíme zároveň. Ty vidíš jen tu loď a. No, já jsem našel nějakou pevninu. Ty obpluju. No, Kolumbu. Ty jsi hrozný kombo. Bacha! Prší. Mám tobě narazil. Málem, no. No ale, tady to můžeš ty, takže já tě rozhodnu. Už proč kvůli tobě? Cože? Proč kvůli tobě jsem narazil? Proč? Protože nemám jenom jímu. Máš ještě svého bráchu, to je. Jo, Ta- Davide, kvůli tobě jsem narazil. Teď se prozatíme a teď na mě bude nasranej. No asi jo, no. On si pořád se mění ty jména, to je. Jo, no, takže to je jedno. Hamburger, hamburget, to je šílený. Jo, hamburger. Destroje PvP a já nevím, co ještě je Power. Budem tady teda, může já se narazím, ne? Mě se narazil, bohužel. Tohle ty lodi, jak tě vidím. Já jsem. Mám ji teda zničit, už já už ji ničím. No. Je. Jsi to strašně objevil. Já si tu loďku nechám. Ježiš, já jsem si Kde to měl být tady? mě nesačím, když prší no sněží. A to je blbý, že teď se dělo bojí. Počkej. A nechceš do jiného biomu, já nemám. Já taky nemám na ten zimní, ale něco jsem čala loďku, jak si kvůli destroje, Jo. Jen zabij prasátko. Je, to tak, se pamatujte. Až už slyšíte jméno destroje PvP, tak si třepněte tepu, vlastně to koukat nebudu. Dýně. Já si trochu asi zhorším grafiku, abych měl víc FPS, protože. Jo. No. Myslím, že jako tak nějak bylo lepší, už mám jenom 8-9. Tak jdem? No kde jsi? Je, u dýní. U tchýní. No dobře, no. Tchýně. Máš tak tchýní, nedělám se prdel, mám jich jenom 20.
To video jsme sekat jako